Absolvoval Pražskou konzervatoř, kde studoval operní zpěv a pivodovou pěveckou školu. Poprvé vystoupil v Praze v roce 1872 v Teatro Salone Italiano v roli Manrika v Troubadouru od Giuseppeho Verdiho. Byl členem plzeňského divadelního souboru Pavla Švandy ze Semčic. V roce 1874, po sporech se Švandou, z tohoto angažmá odešel, vystupoval krátce na scénách v Rusku a do vlasti se vrátil v roce 1876. Stal se kapelníkem a zpěvákem, jeho ředitelé byli Josef Faltis a Josef Emil Kramuele. U Kramueleho několikrát vystoupil v jeho aréně v Kravíně a mimo hlavní sezónu s ním jezdil po Čechách. Ve svých 30 letech, 1877, založil vlastní divadelní společnost s názvem Operní, operetní a činoherní společnost Jana Pištěka. Od roku 1898 Pištěkovo lidové divadlo, se kterou působil v Praze, v Plzni, v Brně i jinde. Repertoár jeho divadla byl zaměřen na lidového diváka. Uváděl zejména veselohry, frašky a zpěvohry. Na počátku 20. století rostl zájem o tento zábavní žánr, a tak i sám Pištěk scháněl nové divadelní autory. Jedním z nich byl i dramatik Otto Faster, který využil jeho rady i návrhy a přistoupil na spolupráci. Vznikly a byly uvedeny nové české lidové zpěvohry, které oslovily nejširší vrstvy diváků, zejména Pražanů. V Praze, na místě zchátralé scény V. Lesíku v roce 1882 postavit letní divadlo, které posléze bylo v provozu po 10 let. V roce 1893 pak nechal postavit velkou letní arénu lidové divadlo na Královských Vinohradech, zvané Pištěkárna. Poblíž Vinohradské vodárny, v letech 1918 až 1919 ho vedl jeho syn mladý Teodor Pištěk a pak do arény přešla z divadla na Vinohradech Vinohradská zpěvohra, opera a opereta.